Wow! Nicolas! Pojď. Počkej, počkej, Niku. Blin. Tak, tady. Jdu znám. To bylo dobrý. Co to je? To bude, víš co to bude? Dinosaurus! Jurský park. Další dinosauří epizoda. Koukej. Tady. I když to dáme šokoláda. Jo, takže si kousne čokoláde. Takhle, koukej. Aha. Šo, on zřejmě tam seděl? Šokoládky.